Takže já vám přeji hezké, příjemné odpoledne. Ještě jednou teda, abych se představil, jmenuji se Jiří Přibel a jsem z Univerzity Palackého, ale v Purkyně. Ne, mě to nevadí, aby se tam v Purkyně neobracel hrobě, že jo. Jsem z katedry matematiky Přírodovědecké fakulty a to, o čem chci povídat, snad budu mluvit jenom krátce, nebudu vás dlouho nějakým způsobem oddalovat od té stěžejní přednášky profesora Lupěnky. Jenom abych uvedl, proč o tom mluvím já, protože asi nikdo jiný se z toho kolektivu neuvážil. Jsem jenom maličkým kolečkem vlastně v tom soukolí, které připravuje nové vydání Servítova překladu euklidových základů. Rádi bychom to vydali, nebo stihli letos. Asi většina z vás tuší proč. Je to z toho důvodu, že letos uplyne 100 let od Servítova vydání Servítova překladu. Já jsem, asi bych měl říct, protože vy se navzájem znáte, ale mě nikdo nezná, jenom něco o sobě. V podstatě to, že se kdy budu zabývat matematikou, určila jedna jediná knížka a konkrétně jedna jediná kapitola z celé knihy a byly to dialogy o matematice od Alfreda Rényho, a to zejména dialog první. Určitě jste ho četli, já jsem ho četl mockrát a natolik mi učaroval, že jsem se rozhodl, že tou matematikou se přece jenom budu zabývat více a to, kterým směrem určilo zase moje působení na základní a střední škole coby studenta a potom kantora vlastně na univerzitě, a to je směr geometrický. Je to z toho důvodu, že té geometrie na těch základních a středních školách ubylo natolik, že v podstatě vytrácí se určitá taková ta krása, jak já říkám, krása matematiky, která spočívá právě v tom geometrickém náhledu. Já mimo jiné se zabývám tím, že sbírám staré učebnice a srovnávám je, co vlastně kdy a jak se učilo, a můžu říct, že to, co umí moje paní máma ze Zdrávky z matematiky, neumí soudobí gymnaziální maturanti. Jo. Jenom prostě, aby bylo vidět ten posun toho, co musel umět. A on na to umí po těch, já nevím, 40, asi 3 letech. Nadále. Už to ty gymnazistky už s tím mají určité obtíže i po 2-3 letech, když přijdou k nám na fakultu. Vydání vlastně toho Servítova překladu s sebou nese několikero úskalí. Jedná se vlastně o to, že jsme se rozhodli vzít přímo čistý Servítův překlad a ten překlad vydat a doplnit ho právě určitými poznámkami profesora Lupěnky k tomu, aby se zpřístupnil dnešnímu čtenáři. Během té přípravy vlastně je to kompletně nově vysázeno. Snažil jsem se trošičku přizpůsobit, ale velice malilinka to, aby byl použit maximální možné příze ten Servítův překlad, aby se zachovalo to, že je to vydání ke 100. výročí vydání jeho překladu, omlouvám se za parazitní slova. Narýsoval jsem kompletně vlastně veškeré obrázky tak, aby buď odpovídaly duchu toho, co se snažíme tam ukázat, nebo tomu, jak byl ten Servítův překlad koncipován. Avšak stejně jsem tam narazil na několik věcí. Jsem člověk praktický a dlouho jsem si kladl otázku, komu má být ten překlad určen. Komu to vlastně chceme tu knihu dát. Že ta hlavní idea byla taková, že by to mělo jít lidem, kterým by to mohlo něco přinést. To znamená učitelům. Já sám jsem zastáncem učitelství, jsem kantor a myslím si, že pro ty kantory by se ledacos dalo dělat. Takže jsem dělal i takové věci, že jsem vzal část toho překladu, to, co jsem já přepsal s obrázkami, a dal jsem to 3 kantorům. Jenom chci tohle říct, proto aby jsme si uvědomili, jak s tím překladem pracovat. Vybral jsem 3 lidi, 3 kantory, o kterých vím některé informace. První kantor byl zvolen tak, že to je člověk, který pracuje za peníze. Přijdu do práce, odučím si, co potřebuju a co po mně žádá v dnešní době už školský vzdělávací program, a za to dostanu peníze, přijdu domů, hodím všechno za hlavu a dělám si třeba večeři. No. Druhý kantor je takový, který se těm dětem věnuje, ale prostě věnuje se jim v rámci vlastně té střední školy. Jo, je to takový ten kantor, který ho máme rádi a určitě jste během svých školních let na takové lidi určitě narazili a vzpomínáte na ně. A třetí člověk byl kantor, který jaksi
překračuje rámec té střední školy. No to člověk, který nejenom, že dělá pro ty děti, ale i sám se snaží dál vzdělávat takovým tím opravdu hektickým způsobem, že se snaží ty informace nasávat, přemýšlet a podobně. Výsledky, které jsem dostal od všech 3 lidí, mě zdrtily. První kantor, to znamená, dej peníze, já pracuju, ten jak si řekl, proč. Jo? Přečetl jsem si to tak, jako čte se to kostrbatě, není to hezké a z části tomu nerozumím. Asi bych musel přemýšlet. Já mám svoje, tím si jedu, jo, a to mi vyhovuje. Druhý kantor, ten si to přečetl, říká, jo, to je dobrý, o tom jsme slyšeli u nás na fakultě, když jsem se učil, to se mi líbí, aspoň vím, co to je za tu knihu, vím, o co se to opírá, tak nějak si to dávám dohromady, ale opravdu je to takový, že dlouho mi trvá, než z té úlohy vytáhnu, co vlastně po těch dětech mám chtít. A třetí kantor reagoval úplně stejným způsobem. Jo? Říká, že v podstatě by musel dělat tlumočníka mezi tou knihou a těmi dětmi. To se očekává, ale on říká, že by ho to natolik vytížilo, že není schopen to dělat. Že je schopen prostě vzít 2, 3 úlohy, ty vzít a přetlumočit je. Jo? Ale že tam chybí, že kdybychom chtěli, aby si to vzali i nadanější středoškoláci, nebo spíš chtivější středoškoláci, aby si vzali a něco z toho si četli, tak v podstatě říkal, tam skončíte na tom jazyku. To, co jsem, protože má to být jakási spíše meditativní, nerad bych, aby to bylo z mé strany přednáška, ale to, co by mě zajímalo, jaký by byl třeba váš názor, jestli zachovávat Servítův překlad, úctě panu Servítovi, vzhledem k tomu, že je to 100 let a tadyhle 100, a jenom vložit komentář na začátek a ke každé té knize, nebo udělat to, že by se prostě jsme se pokusili i ten Servítův překlad upravit, tak, aby se zaprvé přiblížilo značení středoškolskému značení, protože já si stále říkám, komu to má být určeno. Třeba mě přesvědčíte, že to má být jenom pro akademickou obec a jenom pro vysokoškoláky a pro ty středoškoláky, že je to mrtvé. Jo, ale myslím si, že ne, protože ta látka, která tam je, tu jsou schopni pojmout i některé ty partie základáci. Jo? A myslím si, že by bylo škoda, kdyby se jim tohle nějakým způsobem znesnadňovalo. To znamená, jestli udělat ten překlad trošičku tak, nebo ne překlad, ale tohle vydání, že by se poupravila symbolika, poupravily se takovéhle věci. Do toho jsme vůbec nechtěli sahat, mělo se to nechat takové, jaké to je. Jenomže když mi ten středoškolský kantor, kterýho přece očekávám, že trošku přemýšlí, řekne, no, on tam jednou úhel značí úplně stejným symbolem, jako značí body. A přímku taky, no, jak tomu mám rozumět? Říkám, no, z kontextu. On říká, no jo, ale to je hrozný, já s tím mám problém, jak kdybych to takhle přetlumočil dětem, tak ty z toho budu mít ještě větší zmatek. Já jsem třeba narazil prostě na to, že ty středoškoláci už i ty učitelé vedou k tomu, aby vrcholy trojúhelníka popisovali vlastně levotočivě. No. A já jsem prostě na jedné přednášce si jako pravotočivě, protože jsem si ten trojúhelník tak natočil, že mi to přišlo příjemný. To je špatně, říkám, jak špatně? Co je na tom špatně, když jsem ho označil dobře? Ne. Jo, prostě má být levotočivě. Nebo když uděláte to, že ten trojúhelník pojmenujete písmenky, které nejdou za sebou. Ne KLM, ale třeba K, A a Z. Konec. Jo? To úplně měníte, to je to, co já se snažím odstranit. Jo? Pro mě ta geometrie prostě byla nástrojem k tomu, aby se těm dětem dalo něco víc té matematiky. Že to má být něco, co jim zůstane, když všechno zapomenou. Když zapomenou takové ty mechanické věci, poučky a tadyhle to. A aby v nich něco zůstalo. Já třeba nesnáším fyzika, který přijde a začne tabuli páčit na jedné straně. A říká, ta tabule je kouslá. Prostě na to koukám a teď si říkám, co se děje? Jako... No ale to je ocitu, že jo? Co jim zůstalo z té základní školy? Že jo? Je to častý, já opravdu teď na to koukám. Jo, takže tohle je to. Rád bych prostě, aby jsme vyvolali diskuze, třeba právě protože to nejde z našich peněz, ale je to právě za Pustěním a hlavně za jeho práce pana Anzelína. Jestli by nestálo za to, přece jenom trošičku on vidí víc do těch práv a co se s nimi může dělat. To já neřeším teďka v tuhle chvíli, já se zabývám opravdu tou technickou stránkou. Jestli by nestálo za to trošičku tomu přizpůsobit. Jinak, v té edici, která je plánovaná, o čem by vám samozřejmě nemůže to pan Anzelín, zatím se plánuje to, že v tom prvním boji bude vydáno první 4 Euklidovy knihy. To znamená útlý svazeček,
někteří z vás ho mají, kde jsou první věty knihy, vypadá takhle. Vypadá hezky, pracoval jsem na něm. A můžete, no, abyste měli představu o tom dalším vlastně edičním plánu, může vám vykolit pan kolega. Ale spíš by mě zajímalo, jestli by se nám třeba nepodařilo vytvořit nebo přesvědčit, že by se to mělo udělat trošičku jinak. A nebo mi řeknete, opravdu tahle ta kniha patří prostě na akademickou půdu, vůbec ní na ty školy nechceme. Vůbec si školy prostě vědci a v svých základech matematiky, to stojí tady v tom, jo, to stojí tady pan kolega Šíl a no, nedávejme jinak. Ano, to, co je za to, je vzat servítní překlad a je doplněn poznámkami. No? To znamená, a ne malými, docela obsáhlými poznámkami, ve kterých se vysvětluje ty jednotlivé vlastně body té knihy a tadyhle. Tam jsou okénka. Obrázky jste překreslil. A obrázky jsem překreslil já. Ta mechanická práce je moje a ta práce těch ostatních už je ta práce přínosná. No. Co říkáš, Kamila? Proč to nepřeložit znovu? Já si můžu představit, že úcta k jako k starým textům, ale nemůžu si představit, že úcta k starým překladům. Tohle jako nerozumím, proč takhle. to nepřeložilo znovu. No, kdo to má přeložit? Když už teda začneme diskutovat asi, že jo? No jak se to vztahuje k tomu, co říkal před chvilkou ten předřečník? Tam přece přeložil nějaký Kousek. Protože jsem se ptal, co to je ten průřez, že jo? No jo, ale rozumíš, tak, že jo, nám půjde, tady se dostaneme zřejmě do velkých sporů. Nám nejde o lingvistiku, ale o věcnou stránku těch euklidů. To znamená, když to chcete mít přeložený doslova podle nějaký řeštiny, tak to přeložte vy. Jo, to my neumíme. My můžeme přeložit tu knihu tak, aby zachovala ducha té doby matematického myšlení. Které doby? Ne, Euklidovi. S tím, že samozřejmě jak si ty důkazy konkrétní a tak dále převedeme ze Servíta, protože nemáme jiný řecký překlad. Před 7 lety, v roce 2000 si pamatuju, Petr Rezek řekl, budu překládat, musíme přeložit Euklida, protože není myslitelný, aby jsme česky neměli přeložený Euklida. Ptal se mě, jestli k tomu jsem ochoten udělat komentáře. Já jsem mu řekl ano a on říkal 1. ledna začneme pracovat. Nenapsal vůbec nic nenapsal. Jo? Takže máme dvě možnosti. Jo? Buď to čekat, až nějaký řečtinář to přeloží. Jo? To se nedočkáme. Nedočkáme se prostě, protože musí taky umět trochu matematiku. To je tady jako šír, no ale na Šírovi nemůžeme chtít, aby přeložil Euklida a všechno ostatní. A navíc, anebo prostě udělat tohleto. Ten servít, úcta k tomu servítovi, to se ukláme Kamile Vendovi, je v tom, že u toho servíta se zachoval ještě slov předmnožinový matematiky. Dneska bychom to napsali jinak, úplně, no. To znamená, tady konzervujeme do jisté míry, a v tom slohu předmnožené matematiky konzervujeme pojetí té matematiky do roku 1900, tak u nás se přetrvalo v Čechách trochu díl. No, než prostě se Kantor dostal, než byl všeobecně uznán. Tam je to de facto psáno tím stylem, že ten geometr ty geometrické objekty vytváří. No, nikoliv, že existují, tam se nemluví o existenci, ještě vůbec dneska bychom, co potřebujeme udělat? Potřebujeme přeložit Hilberta, který vedle toho Euklida, který bude přeložený, který už je napsaný tím moderním dnešním způsobem. Nemůžu nikoho němčinářů matematiku přesvědčit, aby to měla. To je druhá věc. Velmi ochotně se nám hlásejí překlady studenti, protože za prvé, že jo, tím se to trochu započítám do nějakých těch kilometrů, až v Plzni se mě přihlásilo několik velmi jaksi šikovných dívek, který umějí německy a překládají Felixe Kleina se například. Takže
samozřejmě se to bude muset po nich přečíst. Ale starší lidé nejsou opatrní, protože studenti ještě vědí, že se jim to vůbec nebude k ničemu počítat. Kdežto každý starší matematik ví, že za to nedostane ani čárku, jo? Když přeloží knihu. Kdyby tamhle Zbyněk Šíř přeložil celého Euklida dneska, tak nedostane ani habilitaci, za to se mu to nebude uznávat habilitaci u nás. Protože on musí, aby se habilitoval, musí napsat asi 20 nesmyslných článků, jo, který jeho zrovna napadnou. Jo? A takhle to bohužel je. Jo? Místo, kdyby ten systém, který způsobil celosvětový, s těma publikacemi brzdí vědu. Já jsem tady říkal, kdybych já teďka byl absolventem školy, tak budu teďka 10 let budu podnikat, vydělám si peníze a pak budu dělat matematiku. Jo, a nebudu se vůbec starat o to, co řekl. No, jo, takže prostě ty mladí lidi jsou dneska postaveni do situace, že musí publikovat nějakou kravinu. V tom já z vlastní zkušenosti můžu doložit, že prostě na špičce skutečně se člověk udrží asi tak 3 roky během svého života, ne víc, jo? Když chce skutečně být na špičce nějakým oboru. 3 roky. Když se mu to podaří 2krát po sobě, tak to už je výkon. Publikovat 10 článků za rok znamená, že ty články prostě nemají úroveň, nemůžu si pomoct. Jo, ale přitom se to vyžaduje. Jo. Ale to jsou teďka jiný věci. Já jenom bych zase pozitivně, že ty studenti prostě jsou ochotní do toho jít. A tady kombinuju třeba tu němčinářku, potom s nějakou matematičkou, s matematikem, který to po ní v čase přečte. Vydáváme, už jsem začal jaksi, no a teďka proč? My musíme mít skutečně primární literaturu matematickou, aby jsme věděli, jak ta matematika vznikala. To znamená, tady skutečně musíme někde jak si udělat dokonce hřích z hlediska, dejme tomu, lingvistického. Tady v tomto případě jsme to udělali, Zbyněk už to tady asi de facto vyřešil to možná tak jako Šalamounček. My jsme se rozhodli to Euclidovi psát prostě tam, kde jde o úsečku, protože kdyby jsme tak i do toho sedmínového překladu, kde úsečka slovo není, všechno jsou čínky, jsme prostě napsali úsečka tam, kde on píše čínko, protože udělejte trojúhelník, dané čínky, jo? To prostě by už vůbec nebylo čitelné. Takže tady jsme museli, bohužel, že jo, čínka je lingvisticky prvotní a úsečka je úseknutý kus čínky, ale věc byla úsečka dřív, jo, protože tam ještě do toho, když právě říkal, do toho nekonečka, to bylo opatrné, aby mě to bylo do nekonečka. No tak jsme to takhle řešili. Jinak, co se týče tady toho, tak možná, že je důležitější už v tom textu upozornit na to, jak Euclides postupně, a to nedělá žádný lingvistický poznámky, kdy poprvé začíná třeba dokazovat schodem. On to z začátku vlastně ani těch axiomech prostě spor nepoužil, protože i ty, který se dají dokázat schodem ostatní, tak používá ještě jako zvlášť. A pak najednou na určitém místě musí dokazovat schodem. Tak tam jsme to zastavili a tam jsme napsali. Tady Euclides dokazuje. Navíc, jo, věc, kterou jsem si uvědomil teprve, až když jsem toho Euclida vlastně četl, stál. On dokazuje důkazy schodem, který dělá Euclides v době, kdy on musí prostě držet jaksi tu geometrii názoru. Tady prostě názor převládá nad logikou. Logika je pomocná u Euclida. Důležitý je všechno, aby bylo hezky názorně vidět, aby to tu geometrii vidět. Ten převrat, kdy názor se stavil pomocníkem logiky a logika byla jako důležitý, ten nastal až v 19. století. Takže do té doby, jo, prosím? Je důležitý a je třeba to změnit.
No jo, dobře. Že to není pravda. Ano, no, ale je dobrý si uvědomit, právě nemůžeme Euklid napsat tímhle tím způsobem, musíme napsat takhle, názor nebyl, jo, na něm byl důraz. No a teďka ovšem, jakmile děláme, a teď je další věc, jakmile děláme názornou geometrii, chceme prostě ty věci vidět, no tak samozřejmě důkaz sporem znamená vstupovat do falešného názoru. Protože když dokazuju, že nějaké dvě úsečky jsou stejně dlouhé, a teď si nakreslím, aby to dokázal sporem, tu jednu kratší než tu druhou, tak jsem nakreslil špatný obrázek. A tudíž on, jak si ten Euklides musí dát další, tak si vysloveně ten obtížný krok myšlenkový, vstupovat do názorného prostoru, který neexistuje. On si musí představit, že vychází z toho, že ty úsečky jsou různě dlouhý, ačkoliv kdyby si je nakreslil, tak stejně dlouhý nemůže. Prostě nakreslit rovnostranný trojúhelník, aby měl jednu stranu kratší než druhou. No? A on si musí pracovat s tím rovnostranným trojúhelníkem, který má jednu stranu kratší než druhou, aby dokázal, že takový existovat nemůže. Ale tomu chvíli trvá. No? To takovýhle prostě úvahy. Tady naštěstí jsme našli toho ruského psychologa Luria, který dělal průzkumy tam někde na Sibíři u takových těch zaostalých kmenů, jo? A na těch příkladech z té knihy, kterou jsme vybrali dokonce pasáže, které si tam můžete najít, to se tady otiskli, jo? Kde přesně tyhle ty kroky prostě jsou nepřijatelné pro normálně jaksi ještě neskaženého člověka. On třeba tam dává otázky. Do tadyhle tohohle toho kolchozu je to, do tohle kolchozu je to 20 verst a do tohohle 10 a když pojedete rychle, tak jak tam jedete? Odpověď, nemáte pravdu. Je to naopak, do tohohle kolchozu je to 10 a do tohohle 20. On říká, ale představte si, že by to tak bylo. Ne, nemůžu prostě. No ale Euklides na určitém místě tohleto najednou musí dělat. No, to znamená, tady prostě na celém tom, celý tý první knize Euklidový de facto můžeme mapovat. Já se omlouvám, že přerušuji diskuzi a měl bych se trhnout do postava. Mapovat vznik myšlení. Já bych teda ještě chvilinku, a opravdu jenom chvilinku pokračoval, abych vás už moc dlouho nezdržoval. Nastínil jsem určité nedostatky spíše toho praktického rázu, toho, komu je to určeno a jakým způsobem by to spíš mělo být interpretováno. A moje představa, kterou já jsem si vlastně během té práce na tom textu udělal, je, že ty Euklidovy základy by se časem daly udělat znovu s velkou pravděpodobností s novým překladem, možná spíše než novým překladem, novým výkladem. Moje idea je taková, že pokud bych se do toho někdy pustil, anebo bych to alespoň inicioval, to znamená sehnal peníze pro toho, kdo to bude dělat, takže by to vypadalo tak, že by byla v podstatě, kdyby si to představil člověk, jako kdyby měl knížku, která má 3 strany vedle sebe. Na jedné straně by byla ta část originálu, v vozovkách originálu, to znamená to, co máme k dispozici. Na druhé straně by byl ten jeden z těch starších překladů, tak, aby odpovídal tomu pojetí, jak už zmiňoval profesor Hupěnka, vlastně tomu předmnožinovému. A na třetí straně by bylo něco, co si jako výklad. To znamená přeloženo nebo interpretováno pro učitele, alespoň průměrného, ale takového, který to chce číst. No. To znamená, ten můj dotaz je, jestli myslíte, že má význam něco takového dělat u tohoto díla konkrétně, ne obecně nebo tak, ale si u tohoto díla, které stojí vlastně v základech té evropské nebo toho geometrického poznání nebo toho vývoje té matematiky, jestli tohle by stálo za to dělat pro ty učitele, nikoliv pro práci vědeckou nebo něco takového, ale právě pro ty učitele. Ty první 4 knihy jsou ještě takové jakýmsi způsobem chápatelné i z toho překladu, ale ty další knihy už ten překlad je takový, že to komentáře tam bude zapotřebí trošičku víc.
Takže ptám se, jestli třeba tohle se vám zdá rozumné, nebo zcela vynechat nějakou tu stránku toho originálu, tu vynechat a dát tam jenom ten předmnožinový překlad a výklad s dalším dodatečným obrázkem nebo s dalšími návodnými úlohami, tak, aby to ten učitel mohl dál používat v praxi. Aby ta kniha prostě nezůstala jenom někde v polici, leže. Jo, mám Euklida, tam mi leží. Pak se takhle podíváte, vytáhnete ho a vidíte, že na tom hřbetu jsou takhle pavučiny, nebo ne na hřbetu, ale na té druhé straně, než je hřbet. No, to je jenom takový jednoduchý dotaz, kterým bych já chtěl zakončit tady tu druhou část. A zajímalo by mě, co si k tomu myslíte vy, lidé zvyklí a ochotní přemýšlet. Jestli by se vydá ten zvykl překlad, že někdo někdy vydá, protože já když jsem si kdysi schválil v těch základech, byl strašně překvapený, že to tak dlouho nevyšlo. Ano, překvapený jsem byl taky, že to tak dlouho nevyšlo. Já jsem je scháněl a dlouho to trvá, než je člověk sežene, že jo. Chce to obrážet antikvariáty a dávat háčky a nabízet víc a podobně. Nebo potom se dostat na nějakou aukci, ale ano? Vy jste se začal ptát do začátku, k čemu ten překlad nebo to vydání má sloužit. A vlastně jste si na to odpověděl. Mně připadá, jako, že by ta odpověď nějaká se měla dát. A to znamená vlastně uvážit, k čemu vlastně je potřeba vydávat takové základní dílo. No, takže vlastně je přece postoupila někam daleko dál, nebo prostě někam dostínám. A tak kdo teda potřebuje tohle, to říkáte nějaký učitelé, ale ty to lidi nepotřebují. Takže k čemu se taková věc vydává? Se to se vydává, používá tehdy, když má člověk s tou příslušnou vědou nebo s příslušnou nějaký problém, tak se potřebuje podívat teda ty náklady, jak to teda začalo z nějakých důvodů a tak dále. Takže kdo se tam potřebuje podívat, jo? Vidím tím prostě k tomu, že vlastně není tak úplně jako nejlepší, když by se to mělo vlastně vydávat, jo? Že to je málo dostupný, to je prostě pravda, ale to je taky skoro nepotřebuje, jo? Protože prostě, když já nevím, dělám Aristotela, znovu překládám, tak to dělám proto, že mě na to něco evidentně zajímá a trápí a bez toho, abych to znovu přeložil, nemůžu prostě postoupit dál. Jo? A dělám to teda v podstatě pro sebe, že jo, a když to někoho ještě bude zajímat, tak prosím, ale jako mám nějaký důvod, že jo. Tak tady asi nějaký důvod je Aristoteles nevím, který to tuhle odpověď nepodá. No, to by je otázka. Já jsem to inicioval, tohle překládání. Ten důvod je nejobecnější a nejzákladnější je ten, že prostě matematika až do roku 1900 byla úplně jiná. Měla úplně jiný pojetí, než potom, který inicioval vlastně Bolzano a který pak Cantor posadil. A dostat se do této situace před Mošinovým je otázka, jestli se tam nebude matematika vracet. No, to je to ty slyšet, jako jo? Do téhle doby, že to je docela možný, že prostě bude se napisuje objekty, přestane se dívat tím způsobem, že všechny existují všechny body na přímce a tak dále, množina je přímka, je množina všech bodů, že bude zase říkat ne, nikoliv, přímka je samostatný objekt a pod na ní může být ležet. Tohle to já si myslím, že se bude muset vrátit. Asi, jo, takže, no a tak budeme toho odpovědat, že už to takhle dělá. Ale vůbec jako se na něm dá ilustrovat ten vývoj toho myšlení, jak jsem říkal, jo? Jak prostě on ten Euklidés sám se vlastně učil, jo, na tom, když to psal. Sám se učil další a další triky myšlenkový, který třeba předtím myslel, že se bez nich obejde. No dobře, ale v tom případě teda bych se spíš přimával o to, aby se opravdu tomu volno věnoval a opravdu to přeložil, budete říkat, bude to výklad, ale prostě já bych řekl, že to je překlad. Prostě přeložit to do takové řeči, jaký o tom musím přemýšlet, když si udělat tuhle reformu. No,
musíte si rozmyslet. Jestli tedy bych mohl ještě já do toho vstoupit, protože ten původní dotaz byl i na mě částečně, protože já jsem se na to ptal. Já vám řeknu, co k tomu jakoby tlačí mě. Já jsem člověk, který se snaží hodně držet té praxe těch kantorů, které já vyučuju a který potom budou učit moje děti, tak bych rád, aby ty kantoři, kteří budou učit moje děti, byli dobří. Jo. Jenomže když vidím, co vychází ze základních a ze středních škol, tak to, co si odnáší z té matematiky, a je úplně něco jiného, než to, co bych chtěl, aby si z té matematiky odnášeli. A proto si myslím, jestli by nestálo za to sledovat tu vývojovou větev tak, jak byla předtím. Ten Euklides to psal nějakým způsobem, jak už je tady řečeno. Jo? A kdyby se zopakoval ten způsob, to znamená, už by se nepracovalo jenom s tou matematikou, jak je pojímána dneska pro ty střední a základní školy, ale jelo se zase trošičku odlišným způsobem, zda by to nezměnilo trošku to myšlení těch dětí. Ano, právě. Já to jenom stavím k tomu svému pojetí, protože vy jste se ptal původně mě, tak já říkám, proč já jsem dával tuto otázku, že já to směřuji na učitele. Jo? Protože to jsou lidi, kteří budou hýbat našimi dětmi a tím, jak se bude vyvíjet ta společnost trošičku dál. Jsem možná idealista, ale jsou to lidi, kteří masově působí na velkou skupinu lidí ve věku, kdy jsou tvární. Jo? Proto bych chtěl... Říkám, že jsem idealista. Ale kdyby se to udělalo tak, aby to bylo čtivé, zajímavé, nebo tak, možná ano. Tak já nevím, kdo byl první, tak... Takže v tom případě vám. Já jenom krátce, já si myslím, že je potřeba na základě předtím učit o češtině v 20. století. A to protože většina učitelů, o kterých mluvíte a kvůli kterým to vlastně chcete dělat, a já myslím, že to je potřeba ani neví, že to, co učí dneska, že vychází z Euklidových základů. Ono se jim to jednou řekne, ale neví se jak. A teď ta servítová čeština, on to byl lingvista, matematik, a my mluvíme dneska jinak. Tak já tady to mám velicerou, tak bylo by možné se ptát budoucích učitelů, jak asi myslel celý věku zapustit do kruhu daného přímku danou nevětší průměru kruhu. By takhle dneska nemůžeme. Ale dá se to přeložit do soudové češtiny a potom tady ten příklad vydal. Mně připadá, že by to bylo užitečné pro těch 90% učitelů. A ty servítové základy teď vydané jsou taky důležité, protože právě je možnost, abychom o tom přemýšleli, jak my to chceme dneska tu větu vyslovit, jak to chceme dokázat a jaký bychom zvolili postup. Takže obě vydání by mělo smysl. Doporučuji. Obě vydání by měla smysl, ale my jsme, jak říká paní kolegyně, rádi, aspoň, že jsme schopni dát jenom 4 knihy, na 13. No, to znamená, na tomu setu je napsáno, že prostě ten servis přeložil všechno, že to byl gymnaziální profesor. A my máme tady matematický ústav akademie, máme tady matematicko-fyzikální fakultu, máme 20 kateder matematiky po celé univerzitě a nejsme schopni to dělat něco podobného, jako ten gymnaziální profesor Česko. Píšeme nesmysly, neděláme věci hodnotné. Já si můžu ještě kolega. Já se na to těžko můžu dívat jako z pohledu učitelského, ale můžu říct jakoby svoje zážitky jako studenta. Já jsem studoval matematiku a já jsem se o Euklidovi teda poprvé vůbec pravděpodobně doslechl na nějakém semináři matematické olympiády. Když už jenom najde třeba zajímavý, že opravdu na GIMPlu jsem se o tom nedozvěděl a kdybych teda neměl ty kontakty takhle mimo, tak skutečně o Euklidovi nebudu vědět, což je určitě jako na škodu třeba už jenom v tom směru, že by bylo strašně zajímavý, kdyby mě tehdy třeba profesor matiky jako řekl, tady existuje ten překlad a kdybych ho dostal do ruky, tak třeba bych věděl, jako, že skutečně o těch věcech se přemýšlel někdy před 2000 lety. A že já v zásadě jako nějakým způsobem umím to, co někdy před 2000 lety jako byl vůbec vrchol vzdělanosti. Tak třeba už jenom tady ten zážitek byl
jako použitý, že? Ale kdyby to existovalo, tak třeba někdy tam jeden profesor matematiky, že předával. A tady ta věc byla zajímavá, že člověk teda jednak věděl ten překlad, ten výklad jako do té soudové mluvy, a jednak teda, že originálně to přece jenom bylo trošku něco jiného, že se na to dívali jinak tehdy, a tady ta konfrontace, jako k tomu myšlení je pak strašně cenná, že prostě ten student jako zjistí teda, že to není jako jeden monolit ta matematika, která se vykládá jako z pozice autority, ale že je tam taky nějaký historický vývoj, takže takhle jako z pohledu studenta si myslím, že to cenu mít může, ale jenom asi... Pro velmi zanícené studenty. Já bych dal přednost ještě Koju Šírovi, který se hlásí. Já to zavolám celou diskuzi, vědomě. A to tak, že ještě taky řeknu, že se dostáváme do éry angličtiny a lidé stále takhle rovně, jak se samozřejmě někam mluví, a překlad je bez komentářů na internetu a s komentářem je možné, s velmi bohatými komentáři, je možné koupit paperback za skoro vyvědět, co to přijde. Takže ještě otázka, vůbec jaké knihy v češtině chceme, jaké knihy si řekneme, že prostě budou k dispozici nové latině nebo v angličtině. A já si teda myslím, že úplně chceme, osobně. A co se týče toho případného nového příkladu, tak ještě tady vlastně padla otázka té mé čítance, nebo naší čítance, kolik tam toho je. Na to odhaduji asi na 6%, takže to není jako velké. Ale je to napříč 6%, takže té chronologie je tam poměrně nějaká zafixovaná. A myslím si, že by to byl dobrý projekt pro nějakého mladého muže, který umí výborně řecky a umí dobře matematiku a chtěl by se na tom dělat třeba doktorát. Ale musel by samozřejmě taky, kromě toho, publikovat články o tom neustále. Pak to bude jako 13 knih a každý knize ještě článek. No a to je rok, jo. Když má 10 článků na rok, tak... A ještě zakončím poslední věcí, protože jsem se dobře znal s tím profesorem Vitrakem, který něco podobného dělal ve francouzštině. A jeho následující původně matematik, dělal doktorát dokonce u Alana Kohna, což je studentský stroj medaile, ale neudělal ho. A v tu chvíli začal teda velmi intenzivně studovat češtinu a začal to velmi pečlivě překládat. Ovšem na tom strávil řekněme 10 let, s tím, že udělal zároveň také komentář, který je, do kterého integroval všechny známé komentáře a tak dále. To znamená, že se jako úplně jiný rozsah práce, ale v podstatě to vypadá jsem tak, že na první IH, což v čem se to vypadá knihy 1 a 4, tak na to udělal doktorát a myslím si, že ty další 3 stačí teda na habilitaci. Ale prostě situace habilita je cesta k habilitaci pro něj to. A tím, jak se usadil, bych řekl místo, tak doktorát si možná můžou být 2 letí experti na českou matematiku a on se byl to jedno z nich. U nás takové místo je možná jen jedno, že byl skutečně nějaký veliký expert na českou matematiku, který byl na českou vědu spíše, který byl výborně český věd samozřejmě a myslím si, že to místo ještě nějaký mladý muž mohl zkusit. Mladý člověk, promiňte. To my jsme měli veliké štěstí, že jsme potkali vlastní. Já jsem skutečně omlouvám, protože to skutečně nebylo myšleno v žádném případě. Já myslím, to už tak jako jestli jsou člověk, skutečně. Ale my jsme potkali takové. Máme Richard Mašek, který vystudoval matematické inženýrství a pak klasickou filologii. A teďka máme Adama Šmída, který je mladší a není... Pan Mašek se dostal ředitelem na Filozofického gymnázia, takže je na dlouhá leta obávám se. Ale pan Šmíd ten vystudoval nejdřív klasickou filologii a teď vydělává matky z Brně. A myslím si, že ten by mohl mít velkou... No, teď vlastně ještě druhou věc jsem chtěl. Vy říkáte, co chceme mít anglicky a co chceme mít česky, ale to anglický bude asi vypadat úplně jinak, že jo? Já myslím, že je potřeba opravdu vycházet z toho, k čemu to potřebujeme, jo? A jestli to potřebujeme v té reformě, co Jirka teďka naznačil, tak je potřeba prostě to opravdu převyprávět tím jazykem, který tu reformu má před očima. Jinak to fakt jako nemá cenu. A druhá věc, kterou jsem chtěl předtím,
takový srovnání, že jo. My jsme tady s Juliem Tominem, který umí dokonale řecky, že jo, zavázal se, že přeložíme nějakého Platóna nový překlad do češtiny, tak nebo Fajgra jsme chtěli udělat. Pracovali jsme na tom celý rok a zjistili jsme při té příležitosti, že existuje naprosto dokonalý překlad Františka Palackého, který je ale zcela nepoužitelný, přestože je geniální, protože, jak jste před chvilkou slyšeli, nikdo by tomu nerozuměl. No? Tak nebylo možné prostě použít Palackého. Bylo možné ho použít tam, kde jsme si nebyli jistí, co teda chce Platón říct, jo? Tak jsme jako jeden z pomocníků použili Palackého a viděli jsme, ano, je to jasný, Palacký to chápal, jo? Ale převést to do té soudobí češtiny je prostě speciální úkol a ještě je potřeba vědět, z jakého pohledu to dělá. Jakým způsobem to chceme? Rozhodně ta angličtina sice je asi výborná na rozumění, ale latentně ta totalita je v ní obsažena. Všichni budeme stejně myslet, že všichni stejně mluví stejným jazykem. No ne, nejde o totalitu, jde o to pojetí. No i o to pojetí, to je problematické. No ne, tak oni Angličani by to taky mohli udělat i v tom pojetí před množinovým. Dobře, to museli o tom vědět. Museli o tom vědět, no. Tak a proč jsme to nemohli udělat my, že jo, ale že už jenom těch anglických, tak oni prostě se okamžitě tam, ty, co jsou jako dělaný pro lid, že jo, já nevím, jak vypadá nějaký kritický vydání anglický, ale tak oni hned ty dva Euklidovy postuláty spojí do jednoho, tam je, že jo, úsečku prodloužit na jedné i na druhé straně tak, jak je potřeba, to je jeden postulát a druhý je dva body spojitý úsečkou, že jo? No, tak se to naradí dva body spojitý přímkou a je to. Jo? Tak já si můžu ještě kolega. K čemu nás mluvíte nový překlad servisů, nebo to najednání, tak myslím, že by to zajímalo, aspoň mě by nezajímalo, k čemu to ten servis tenkrát překládal. Jestli po své potěšení, nebo proto, aby to postavilo, nebo pro učitel, nebo jo, já to nevím. No, byla to doba, kdy patrně si české učitelstvo, bych řekl, tak si se snažilo český národ dostat, tak si do té vyšší vrstvy kulturní národu. Ano, kulturní národy jsou ty, které ve svém jazyce mají co nejvíce přeloženo. To je měření kultury toho národa. A proto... Ještě ve 20. století se učilo z toho jako na školách toho Euklida. Ano, no, učilo. No. Ono by se dalo učit. Dobrý učitel, že jo, by toho Euklida vzal tak, jak bude teďka vydaný. Trochu, a sám by si to upravil, teď se mluví, že si mají to sami upravit, že to vyučování, tak tady je jedinečná příležitost a předváděl těm dětem ty úlohy, tak jak tam jsou v novém jazyce, ve svém jazyce, kterou večer by si to musel připravit, že? No, ale kdo by to dělal? Nejsem sám idealista. Takže jsou ještě nějaké dotazy nebo spíše připomínky a postřehy k tady tomu, co se tady teďka připravuje. O tom technickém zázemí nám takovou řekne kolega Zelí. Pokud ne, já vám teda děkuji a předal bych slovo. Já teď jenom přemýšlím, já děkuji moc hlavně za váš příspěvek.